byla provedena přeložka rozvodu nízkého napětí v ulicích Jánská, Brněnská, Nerudova a spodní část ulice Boženy Němcové z volného vedení po sloupech do zemních rozvodů prostřednictvím kabelů. Pro společnost E.ON tyto technické práce prováděla firma Elqua sídlící na Blanenské ulici v Kuřimi. Město tak ztratilo možnost mít světla pouličního osvětlení na sloupech nízkého napětí, takže si musí zřídit nové ve vlastnictví města. Mezi 6 zúčastněnými firmami v této soutěži jako nejvýhodnější nabídka právě od jmenované firmy Elqua, která nabídla necelého 500 000 korun.